Jsme tu. Vaše nejoblíbenější reakční duo, na který už nikdo nekouká. Každopádně, dneska se budeme koukat na Ondru Vlčka, našeho oblíbeného creatora. Já jsem na něj udělal video, že jako by skončil. Cože? Ty jsi na něj udělal video rady? Kdy? Kdy? Jsem rád, že jsme třeba ty videa spolu nedělali taky vůbec, tyjo, nějak. Já jsem vůbec Ondru nemilkoval nikdy, ne. Já jsem to dělal, samozřejmě, jo. A Sibiřan milkuje... Ne, Sibiřan nemilkuje. Jo, takhle, Sibiřan nemilkuje Adele. To nedělá. Jak říkám já, no. Reakční kanály nikdy nic nemilkujou, my to děláme prostě všechno správně, protože jsme reakční kanály. Jo. Easy. Správně. Takže shoutout Sibiřan, shoutout Checkloud, shoutout... Bigé, já nevím, kdo všechno. Já taky nevím, všichni dělají reakce už. Ne, asi. Shoutout a Grealus. Každopádně, kámo. Mm-hmm. Udělal jsem o něm video, samozřejmě nějaký, jako skoro, už je to měsíc možná, nebo pár týdnů určitě, že jako skončil. A dělal ty TikTok streamy, že jo? No, on už nedělal nic, jakoby. Aha. A Ondra řekl, ne. Tak jsem zpátky. Bohužel. Ale hlavně on, že jo, musel logicky začít něčím dobrým. Že našel poklad v popelnici třeba. Poklad hackera v popelnici. Jo, poklad hackera v popelnici. Bylo tam USBčko s 10 bitcoiny, kámo. Yes. Jo. Tak musel nejdřív udělat něco dobrýho. A tak udělal osvětový video o tom. Jak jsem ztratil občanku a málem jsem došel k exekuci a zároveň vám řeknu, jak důležité je si v dnešní době chránit doklady a vaše osobní data. Dnešní příběh, který se stal pár týdnů zpátky, jsem ani nevěděl, jestli vůbec mám točit. Jak moc dobře víte, měl jsem teď nějakou pauzu na YouTube, celkem dost velkou, a řekl jsem si, čím to teďka znova odstartuju, protože už mi opravdu to točení chybělo a řekl jsem si, jo, potřebuju točit a potřebuju nějaké video na začátek. A potřebuju peníze. Chci jenom peníze. No ty vole, je to trochu. Je to ono. A já. Ten song je reálný. Nemusím nic platit, ty společnosti to vlastně... On nemusí nic platit! Důkaz! Ondra Vlček neplatí daně! Aby vás to pustilo, tak to museli řešit s někým po telefonu, s nějakým operátorem. A přesně tak... Velice zajímavý. Stala se mi taková věc, no, kámo, že... Ale tohle je real, to se mi stalo. Jirka vysvětluje věci, dokonce o tom točil video. A já se mně se stalo to, že týpek mi prostě... No, Borka mi zavolala. Nějak 10 ráno. Já v 10 ráno nefunguji. No, nemůžu stát v 10 ráno. Ano. Protože edituju třeba do 5, do 6 do rána, pak jdu spát, že jo, a pak vstanu. No. A jako, že kolem 1 už jsem ready fungovat jako normální člověk. No a kámo, teďka někdo na mě začal mluvit, ne, jakože, co se sakra děje. Oni, jakože, někdo se nám nebudal do ČSOB, někdo se nemal vzal úvěr a takhle. A já pak, někdo zneužil vaše údaje. Kolik máte peněz na účtě? A já nevím, nějak 100 korun. A teďka jsem šel takovou tu pauzu. A máte ještě nějaký jiný účet? A já, ne, jo vlastně, na FIO. A tam máte kolik? A já, nevím, asi tak 2 kila dohromady na 3 účtech dohromady. Vysrali se na tebe. Vysrali se na mě. Kámo, to je nejsmutnější věc, která se tím může stát. Kámo, když už skemer se na tebe vysere, to je fakt, vole, zlý. Ten skem má být takovej, že ti pak zavolí jako policajti, že to s tebou řešit. Jasně. A pak se s tebou potkají, ne? A snaží tě vyskemovat. Fakt? Jo, ale oni jakože, kámo, tenhle týpek je na tom hůř než my. No jasně. Kámo, tak to jo. To je dobrý, vole. To je docela sad, to je blbý. To je, ale kámo, real story. Teďka jsem to řešil jakože v bance a zaplatil jsem si, pokud se vám, nebo se bojíte, že se na vás vzal někdo úvěr, nebo zneužil vaše data, tak můžete jít na solus.cz, si myslím, že to jmenuje, tady bude ta stránka prostě, a ještě tady ta stránka, která vám ukáže, co máte dělat, jo. Ale to je vedlejší, jako mě nezajímá, že ztratil občanku, mě zajímá, nový content! Kámo, přijde mi prostě vtipný. Let's go! Ondra prostě řekne, dlouho jsem netočil, musím udělat nějaký dobrý video, abych si to nahypoval. Tak dobře, udělá osvětový video o tom, jak si chránit osobní údaje a občanky. A pak udělá video. Napsal mi, vole, Jeffrey Dahmer, vole, ve 3 ráno. Hlavně, že začal dobře. Jako na jednu stranu. Je to blbý, ano, je, ale... Zase Ondra Vlček těhle si věcí už udělal tolik, že mi to tak nepřekvapuje. Že, přesně, že už nejseš jako, že jako, Ondra. Dobrý, Ondra udělal, vole, video, že mu napsal, vole, Jeffrey ve 3 ráno, ale furt
koukejme na to taky takhle, že existují lidi na TikToku, který simpujou a shipujou tohle z toho člověka. Který zabíjel a žral lidi. Jeffreyho myslíš? Jasně. Ne, vole, vlčka. A co máš proti Jeffreymu? Jeffrey je v pohodě? Udělal dobrou show, kámo, o sobě. Jo, on je vlastně režisér. No. Dobrý, ale režisér fakt. Jako. Fire in the booth, kámo. Jo, kámo. Ale najednou tam bylo napsáno Jeffrey Dahmer. Tak si říkám, dobře, podívám se na to a první šílený zprávu, kterou tady od něho mám, si přečteme za malý okamžik. Nazdar Ondro, já jsem Jeffrey Dahmer, znáš mě? No, samozřejmě, že ho znám. Dost! Viděl jsi to, on mu napsal, viděl jsi to? Znáš mě? No, a česky mu napsal. Google překladač. Jasně. Teď jo, teď vám překládali toho lva. No, vole. Přes zvířecí no. Překladají. Já ti říkám, že Ondra, já jsem... Vysadil prášky, vole. Taky jo. Jakože jste v tom spolu. Yes. No kámo, já jsem ti přemýšlel, jestli... Možná jsem viděl moc na Netflixu dokumentů o mimozemšťanech a takhle. Ale já ti říkám... Je to ještěr, kámo. Ondra je ještěr. Ještě něco horšího, jo? Nebo? Kámo, nikdy nevíš, kdo... Občas jak to mrkne, kámo, tak vidím prostě, jak má tu, víš co. Jo, najednou jazyk má prostě jako plas a ne jo. Jako člověk. Mm. Tyma, párkrát jsem to taky viděl. No. Hm. Já ti říkám, protože není možný, že mu nedochází, že to jako nebude moc fungovat. Ty to funguje. To nemá skoro žádný views. Ale kámo, na to, co on teďka zase vydává... To je nejlepší video, co teď vydal po těch 4 měsících. To je banger, jakože fire. Ne, jako fakt, to je skvělý video, úžasný, líbí se mi. Je dobrý. A já mu věřím, podle mě se to stalo. Znám, ale berte si to tak, že kdyby to byl opravdový Jeffrey Dahmer, tak mi asi nebude psát něco jako Nazdar Ondro. Takže, tak je opravdovej, nebo ne? Kámo, já si myslím, že jakože... Podle mě Ondra chce jenom zlehčit situaci, abychom se nebáli. Přesně. Kámo, já se jako, já nevím jak ty. Ale já jsem docela vyklepaný, kámo, z toho. Jaký? Bojíš se? Hodně. Tak moment. Tak je to teďka se změnil filtr, kámo. Jo, takhle, aha. Kámo, teďka. Ne! Ty vole. Rady, slyšel jsem, že když je najednou zima, že entity se tady, v místnosti. Jsou s náma. Ano, vidím stíny. A samozřejmě, jak víme, tak už je mrtvý. Nebo aspoň měl by být. Chtěl jsem být... Spoilery, vole! No jasně. Já jsem tu show nedokoukal! Kámo, já jsem to ještě neviděl celý. Mě zbývají 2 díly. What the fuck? Jo, tak jseš normální. Kámo, ten týpek z té knihy, ten v těch žabkách, ten Ježíš, no. Tak to ukřižujou, kámo. Ale, bacha, on se vrátí! A napíše Bibli 2. Banger. Takovej banger jsem nečet. Bible 2, dobrá, ty Ježíše. Děláš si srandu? Vůbec to nebylo podle reality a hodně věcí odlišných. Je pravda, že na TikToku jsem viděl nějaké srovnání vlastně toho filmu nebo toho seriálu s tou realitou a bylo tam opravdu hodně věcí, které byly trochu jinak a hodně lidí, vlastně odpůrců toho seriálu nebo lidí k tomu toho seriálu s tou realitou a bylo tam opravdu hodně věcí, které byly trochu jinak a hodně lidí, vlastně odpůrců toho seriálu nebo lidí, kteří se tím nějakým způsobem zabývají, říkalo, že to tak právě je. Hodně se jich tam našlo, protože asi hodně lidí tomu rozumí nebo se tomu věnuje, což chápu, ale já jakožto takový, řekl bych obyčejný divák, jsem si to užíval, nebo užívalo, no to asi zní blbě, protože takový seriál byste si neměli užívat, bylo to hrozné, nechutné a tak dál, ale myslím to zpracování, že se mi opravdu líbilo. Nevím, je možné, že se to trochu od reality liší, ale myslím, že to není takový problém, protože upřímně, kdo přesně by věděl, jak to probíhalo, jo, to by věděl třeba právě ten Jeffrey nebo ty oběti, ale nevím, jestli oběti by to věděli, no, vole. Oběti. Oběti by to věděli, jak to probíhalo. Sorry, já jsem... Usnu. Ne. To je v pohodě. To je dobrý. Jsem starý. A jo, jasně. Mě, kámo, já, až mi bude 21, tak prostě jakhle budu mluvit. Prostě máš poslouchat. No a nechápu, proč mi... máš prostě poslouchat, teď to řek. Čína se mi to celkem, vole, dost nelíbit. She's a beast, I call her... Asi tam chybí to karma, jak bylo v tom songu. She eats your heart out like Jeffrey Dahmer.
No, tuhle písničku asi znáte úplně všichni, já to tady nemůžu pouštět kvůli copyrightu, ale jela na TikToku. A strašně se to rozmohlo hlavně kvůli tady právě téhle situaci s Jeffrym nebo kvůli tomu seriálu a tak dál. A začalo se objevovat spoustu těch písniček, kde vlastně to jeho jméno zní a nikdo to nevěděl a všichni byli najednou. Wow, jak to, že jsem to celý život přeslechl. Prostě máš poslouchat. No a nechápu, proč mi to takhle z ničeho nic napsal, jako tenhle úplně. Tady máš poslouchat! Jo? Myslíš si, že tohle to skončí? Halo? She's a beast. I call her Kara. She eats your heart out. Like Jeffrey Dahmer. Kámo, proč vůbec dělá cokoliv Ondra Voček? Protože je dobrý. Kámo, jak svině. To nechápeš. Jako, podle mě bude dělat asi 100 sérií. Dobrý. Poradím ti zase no, jednu věc. Je mu to jedno. Já vím, že mu to jedno, ale když... Jak zvednout views, poslouchej, jo? Hele, Ondřej, poslouchej mě dobře. Když budeš dělat takovýhle kontakt, který je nudný, tak to nikoho nebude zajímat. Je to fakt nudný a nic se tam neděje, kámo. Tohle je třeba sestříhaný, jsme to točili, kolik to je, 30 minut? 30 minut jsme na to koukali, dám tam jenom nejlepší části a ty funny části, protože tohle je dead. Jestli jsi se zvrátil jenom kvůli tomu, že chceš dělat takovýhle věci, tak jako why? Ale vole, teď on nemůže dělat ani nic jiného. Kdyby děl, začal dělat jiný věci, vole, tak to nikdo nesleduje. To je jako real? To je pravda? Já jako rozumím tomu, že všichni jsme na něj byli nasraný, že jako u Dušana řekl, jo, super, děkuju, teď mám druhou šanci, všichni mu vole děsně věřili, že jo. Ale on taky kromě pro ně mě. Není. Cože? Pro mě. No, jasně, to. Dobře. Já jsem tomu teda taky moc nevěřil. Ale jako, ne, nedivím se tomu na jednu stranu, protože jako člověk, co má už postavenou kariéru na tom, jsem debil, dělám hovna, tak jak má začít dělat něco jiného? Dobrý, ale můžeš dělat pořád ten samej typ kontentu, ale jinak. Neříkej mi, že jako nemá nějaký nápady. Kam pořád děláš, jako ty se vrátíš jenom kvůli tomu, abys udělal to samý, jako by 4 měsíce nic netočíš, a kdyby jako začal dělat něco jiného, nebo to dělal víc ironicky, nebo něco změnil, ale on dělá pořád to samý. A nic se nezměnilo, jako by tak prostě vracíš. Jako by jak what's the point? Jako by víš co? Peníze. Dobrý, já chápu, že peníze. No. Ale se nějak moc z toho nevydělává peněz. Ale peníze jsou jako peníze, nějaký furt potřebují lidi peníze. Je to jak Moon, vole, jakože teďka udělá Moon taktiku, že bude se vracet jenom, když potřebuje peníze na YouTube? To asi ne. Ale... Kámo, jsou tady ty stíny s náma. A jsou tady stíny, žijou, nežijou jenom v mé hlavě. V tom videu, kde jsme vlastně se dívali do popelnic, nebo jestli tak můžeme říct... Čau. Matěj, no čau, ale jako... Kůrkovice. Ne, zaber ho prosím tě celého. Co? Proč, počkej, teď fakt nevím, ale vypadáš jak vrak z Dark Webu. Trošku. Až tak, já jsem, chodil takhle. Jako Dark Web. Počkej, ty takhle chodíš. Lor, kámo. Všechno to teď zapadá. Všechno tady dává smysl. Kámo, já teďka mi úplně přestal fungovat jako mozek na chvíli, co se jako snaží říct. Já si z toho dělám jako srandu, že mám jako zájet mozkový plán z toho, ale já bych se měl normálně dojít doktorovi, jestli jsem v pořádku, jako jestli moje hlava je v pořádku. A z toho si dělají content, že z toho, že probírají popelnice. Ano. A jakože co tam najdou? No. A on najde v popelnici svoji přítelkyni. Jo. Pusto. A, to je skvělý. Popelnice, jak řekl sám Matěj. Matěj měl celkem štěstí, měl asi 4, možná 5 nálezů v 5 popelnicích, takže celkem dost dobré. A já se vrhnu na další spot, který kámo, zajímalo by mě, co Vlček bude dělat, až všechny ty popelnice budou na zámek. Což už jako většina z nich je na zámek, že jo? Asi nebude mít obsah. Bude muset vybírat, vole, něco jiného. Pak kanály. Myslím, že si vezme kámo páčidlo. Urve, vole, ze silnice ten poklop, to víko. A budou líst do kanálu. To je content, reálně. Ondřeji, tady máš zdarma obsah, kámo. Ondřej čas... les kanálem. Jo. Dobrý. Ale chtěl bych 90% z jeho příjmu za tohle. No. Tyjo, to je nález. Já nevím, Matěj, jako. Za kolik bitcoinů to prodá? Jo? To je na to, ne? A tak to by se asi dalo počítat jo, trošku. Jo, to počítá určitě, tak to je fajná. To určitě berem a asi to znáte, jo, tady auta za prvé a za druhé určitě znáte ten, nechci úplně říkat... Žum, žum! Znám auta. Znáte auta, ne?
Jednoho vidím tady. To bylo dobrý. Teď jsem to viděl. To je divný. Já bych řekl, že se to asi podíváme. Ale otevřeme to najednou. Společně, určitě. Tak jdeme na to. 3, 2, 1. Oh. Ondro? Počkej, ale co to je? Ne, počkej. Jako, já ty obličeje poznávám a věřím, že ty taky. Tory, neměla se nahoru být jako dneska dele ve škole? Kámo, tak to je vlastně... Nemá on náhodou taky nějakou tu hrozně mladou přítelkyni, ten jeho kámo. Já mám za to, že oni spolu nějak chodili vyzvedávat z té školy reálně. Sorry, já nevím. Já nevím. Já možná kecám. Nejnormálnější ostrova obyvatel, vole. Co se děje? Možná? Jak možná? Řekl ve škole nebo ve školce? Ve škole. Jo, dobrý. Nevím, vole. Záleží. Jako školu myslím. Neříkala jsi náhodou, že máš být s kamarádkou? Hmm? Ne, počkej, to teď trošku nechápu, proč jsou jako dobrý. Chápal bych to. Že seš reálně partner, jako... že seš Ondřejův partner. Nebo partnerka teda. A... On ti řekne, mám nápad na skvělý video. Mám nápad, počkej, než to uslyšíš, lásko, poslouchej mě, mám nápad. Půjdeš do popelnice. A ta holka. Proč reálně ale šli do té popelnice? Kámo, prostě ptáš mě, kámo. Ale jako reálně, proč? A potom, kámo, my uděláme reakci na to, že to je hovno a ty lidi jsou potom jakože, ty lidi, co v tom hrajou, vole, co reálně sedí v popelnici pro obsah, jsou jakože, jste hovada, vole, proč, jste vole, zlí, jste zlí. Proč šíříte nenávist, reálně sedíš v popelnici, vole, přemýšlej nad sebou, zamysli se nad sebou, kámo. Vole. Kámo, řekli mi prostě v reakci, vyhrabete se, vole, v popelnicích, berete z toho věci, je to nechutný. Jak můžeš mít tolik nenávisti v sobě? Jo, přesně. Vy vytaháváte jenom špínu na lidi, reakční kanály, prostě já bych radši šel šlapat, vole, místo reakcí. Jako jo. Já taky. Já budu prodávat ty chodidla, že? No, jo. Cokoliv, ale... Oni to nám jsou popelnici. Ano, oni nám k tomu... Počkej, nevěděli náhodou, že budeme točit video. No, to možná jo, protože... Ale takhle, oni to mohli, ale nemohli vědět kde. A za prvé. Obě dvě se štítí popelnic. Štítí se popelnic? Je pravda, Matěj, že tahle popelnice je trošku čistší, než bývají normálně? Teď celkově je nějak uvnitř docela čistá, ale jako holky, tohle bych k vám neřekl. Každopádně mi to vůbec nevadí, protože aspoň máme motivaci tamhle spolu. Ve čtyřech. Počkej, tohle bereme jako loot? Tohle je rozhodně jakoby jackpot nakonec. Jak říká Boris nakonec v popelnicích a... Lidičky, je tohle už, aby jsme měli fakt ukončit tohle video. No, takže dnešní video asi fakt už ukončíme, protože... Takže oni se teda nakonec shodli, že půjdou oba dva za nima do té popelnice, která je čistá, nová, není nějak špinavá. A najednou vypínají video. Kámo, mě bodí hlava. Mě normálně zle stají to. Jakože jsem udělal nevolné, kámo, normálně. Já jsem spokojený, já jsem viděl klasický video Ondry Vlčka. Lidi chtěli, aby jsme udělali reakci jako spolu na tajto. Dobrý, udělali jsme reakci spolu na tajto. A asi jako už, jako jestli udělá něco extra, tak se na něj koukneme, ale tohle to je úplně jako vedle. Nebudeme koukat na 17 minut kontentu o ničem, kdy na poslední 30 sekund tam bude jeho přítelkyně. Jakoby, Jesus Christ, kámo. Ale nějak se to nezměnilo. Je to stejný. Nějak se to nezměnilo. Není to, nepřijde mi to ani horší, ani lepší. Je to prostě Ondra Vlček shit. Já jdu domů. Já jdu domů brečet, kámo. Ne, já musím ještě jedno video ke mně. Ne, kámo, já jdu brečet. Já jdu brečet domů. Dobře, no, já už kámo. To zvládám. Tak jo.